Ahoj, vidíte u dnešního videa. A v dnešním videu se zasadíme náš druhý květináč se sukulenty. V jednom z minulých dílů jsme už jeden sázeli a odkaz na playlist najdete v popisku videa. Ahoj, nejprve si představíme jednotlivé druhy sukulentů, které budeme sázet. Tady tenhle ten nejmenší květináček tak má v sobě sukulent, který se jmenuje Havortie a je z jižní Afriky. Připomíná nám trošku kaktus s vyrážkou. Můžete nám napsat do komentářů, jestli vám taky tak připadá. Tak, to je první. Pak tady máme další dva sukulenty, které mají podobnou barvu, ale vypadají každý jinak. Nicméně jsou to echeverie. Jsou ze Střední Ameriky. Já bohužel nevím, který přesně druh to je, ale prostě se nám líbily, tak jsme si je vybrali. A poslední, co tady mám, tak je stromečkové eonium. Zřejmě to bude druh Schwarzkopf. A to bude takový náš ústřední kousek vlastně do naší kompozice. Já vám dám pak jako fotku takového aranžma, které bylo loni na Chelsea Flower Show. Mně se moc líbilo a bylo právě tvořené ze sukulentů. Ty sukulenty tam byly na stole, jako je tenhle ten, anebo samozřejmě může být i kdekoliv jinde. Ale říkám, bylo to něco takového neobvyklého, s čím jsem se nesetkala a velmi mě to zaujalo. Tak. My se teďka budeme společně podívat, jak budeme sukulenty sázet. Máme tady žardinku s velkou drenážní dírou, takže do té já budu teďka ty sukulenty dávat. Já obvykle dolů dávám papír, aby mi nepropadaly vlastně hnedka na začátku všechny ty štěrky, které tam budu dávat. Ale tady si takhle postavím přes to kamínky, aby ta drenáž byla zachována i po tom, co se vlastně ten papír stráví. A budu používat substrát na kaktusy a sukulenty, protože tohle to je o dost větší, než to, co jsem předtím používala, kdy jsem si substrát míchala sama. Ale do tohohle toho objemu bych si tolik substrátu nenamíchala. Takže úplně do spodu dám trochu tady tohohle toho substrátu a pak už začnu dávat jednotlivé sukulenty. Takže nejprve dám stromečkové eonium, patrně ho vytáhnu. Ten substrát je velmi sypký a teďka i mokrý, protože nám tady pršelo před chvílí. Takže umístím ho spíše dozadu. Tak, jako další budu dávat tady tuhletu podkovu echeverie. Trošku pomačkám ten květináček, protože cítím, že úplně nejde ven, že je zřejmě hodně zakořeněná. Tak, opatrně umístím. Jako další, tak budu dávat růžici echeverie. Tu bych chtěla dát naproti. Teďka si budu muset přesypat trochu substrátu, protože poslední budu umisťovat havorty, která je malinká. A vlastně by nám tam úplně zapadla. Takže si tady musím dát dostatek toho podloží. Teprve nyní budu umisťovat tu havorty. Tak. Teď to mám umístěno tak, jak bych chtěla.
dosypu substrátem okolo. Tady do téhleté žardinky se toho substrátu vydá poměrně hodně. Takže jak jsem říkala, v daném případě je asi lepší mít už směs namíchanou od odborníků. A nakonec, jakmile to budu mít hotové, tak já vlastně budu stejně jako v tom minulém díle, tak ještě budu dělat takový ten top dressing a tam budu dávat vlastně takovou frakci kačírku. Hnedka vám ji ukážu, mám ji tady přichystanou. Je to frakce tak 4 až 8. A tu dám úplně na ten vršek, protože tady tenhle ten substrát sukulentový, tak se mi až tak moc nelíbí. Takže teďka to tam dám. Tak teď to prosím tě vypni. Můžu? Mhm. Tak a teďka udělám právě ten top dressing, to znamená tady tuhle tu frakci kačírku já vlastně takhle obsypu . Mně se to tak prostě líbí víc, já úplně nemám ráda takovou tu červenou půdu, kterou většinou v těch směsích pro sukulenty tvoří antuka. A raději mám právě tady tenhle ten kačírek, mně přijde takový přirozenější a čistší. Takže z toho důvodu využiju právě ten. Tak, podívám se, aby to všechno bylo pěkně zasypáno, tak jak si to představuju. Tak, a teď se můžete podívat, jak to dopadlo. Tak. A to je pro dnešek všechno. A v příštím díle zase. Ahoj!